Krásný den, vítejte u dnešního videa. Já jsem Barča a můžete vidět, že dnešní líčení bude extra specifické a dokonalé. Takové jste tady u mě na kanále ještě neviděli. Dokonce i ty z vás, který jste tady měli málo barevného líčení, tak dneska si myslím, že to bude stát za to. Takže mrkejte dál, protože tady mám dneska sebou hosta, speciálního hosta, vizážistku. Sami jste to chtěli, pojďte za mnou. Máme tu paní Pokornou. Tadadá! Pozdrav, ne? Normálně. Ty ahoj. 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 Ty budeš? Co jsi chtěla říct? Jakože, my natáčíme v tohle video třeba, nebo všechny prostě videa, ale například tohle video už jsme natočili s tím make-upem, že jsem to namalovala a ten video, teďka ten úvod, natáčíme. Tak, začínáme samozřejmě čím? Make-upem. Ne, podkladovou bázi. A pak make-up? A pak make-up. Tak si můžeš vytáhnout. Dej si to tady na ručenku, či nechceš vidět. Tak, podkladová báze, co jsme vybrali? Catrice. Takovou kuličkovou. Eliška si vybrala Catrice kuličkovou, jmenuje se Endless Pearl. Mně se líbila kvůli tomu, že tam jsou kuličky. A dej si zase takhle na ručenku. A co dělají ty kuličky? Dobrý, stačí. To se rozjasňuje, vidíš? To bude jakoby rozjasněný. A teďka mi to natřeš jak krém. Ne! Ani nevíte, co to je, že já se tady tak obětuju. Takhle. Ten natírák. Já to můžu dělat. Ukaž vejku, bejku. Ze žvejkačku se netočí video. Tak, takovéhle krém můžu. Tak, teďka make-up. Tak, make-up jsme vybrali, nebo Eliška vybrala buržoá. Tak ne. Tady si to dáš jak ten. To je fakt otravný si tak to dáš. Tak já si to dám. A teďka to. No. Budeš tmavá. Ty vypadáš jak stará babička. Proč babička? To má. Ty vrát? Ba! Ježiši Kriste! A roztírej to jak štětkou. Tak? No, musíš to... Ty budeš tak tmavá, jak kdyby byla zopálená. Jo, trošku no. Korektor. A nebo oranžový. Co chceš? Vyber si. Třeba. Co teď? Kam to mám dát? Pod oči. To je dvoje oči. A ty to teda... Pane bože. Kriste pane. To stačí jenom ťupnout. Ne. Takhle? No, směrem na tvář. Natíráme ploteček. A i na víčko to jde taky, a i přes víčko. Ale do strany, tak. Ty jsi fakt hrnu. Jste hrnu. Ty budeš prostě... Ale ty mě máš namalovat, aby byla hezká, ne hnusná. Já vím, však já nechci, ty budeš hnusná čarodějnice. Asi jo, musíš ty zhodnotit, jestli je to dobrý. Je to dobrý? Hm? To vypadá, kdyby se to přesýpala z mouku. Tak, teď to máš zapudrovat. Tady máš třeba pudr. Ale nevypadáš nejhůř. Prosím tě, moc do toho nerej. Co teď? Kam? Tak to je takovou tupej. Nebo šmrdlej, to jedno. Na oči? Mhm. Tam, kde jsi dala ten produkt. Tak teď to zafixuju. Ještě tady. I ty oči. Všetko, co to je? Všetko do záchodu. Jak všetko do záchodu? Jak do záchodu půjde? Pane. To ještě nemáme stíny. Proč hnus? Má to být hezký. Já chci, ať to bude hezký. No ne, ty chci, ať to bude hnus. Že já? A finiton. To je vás trošku nalíč. To je dobrý. Ještě obočí mi máš dělat. Já vím, ještě obočí. To bys měl, tak ho udělat teďka ho zafixuj nějakým gelem. Co mám s tím dělat? Vyčesat mi to, nahoru. Tak ne, ty držíš to jak prase kost. Pomalu. Ježiši Kriste. Nesmíj se u toho! Krása. Hned se cítím líp, děvčata. Hned se
cítím líp. Co je na pořadu dne? Tetinka, tvářenka, oční linky a stíny. Krásnou tvářenku Catrice. Možná nás to bude trošku rozhazovat. Ta má velkou pigmentaci, takže si vybrala perfektně. Pane bože. Budeš jaký někdo. A ukáž se pak dědovi, jo? Mhm. Vyřídím. Kam aplikujeme tvářenku? Pěkně na lícní kosti. Aby jsme si udělali lifting obličeje. Ježiš, já mám každou stranu jinou. Tady můžete vidět, když špatně aplikujeme tvářenku, co nám to udělá? Buď jsme jako Marfuše, anebo tady, kde si nevím, co tam dala. Jsi nádherná. Nejhezčí je obočí. To musím říct, že se perfektně povedlo. A myslíš to ironicky? No jasně, že asi. Obočí je fakt nejhezčí. Co tam máš dál? Eriška si samozřejmě vybrala. Gabriela Salvete. Já jsem jí vybrala tuhletu paletku od Sheilem. S takovýma barvičkama. Tak ti dělám teda tohle a tohle dohromady. Ne, vyber si jenom tohle si vem. Tam máš zajít, tam máš barvičky hezký. Dobrý, nerý do toho tak. Nejde vůbec vidět. Nejde to vidět? To bych řekla, že to bude hodně vidět. Teď ti tam dá tohle. Ona v tom reje jak ve vodových barvách. Ty vypadáš jak gejný kdo. To je hezká tady ta barva, ale ta se mi líbí. Ne? Já nevím, já se ptám, že ty jsi tady paní vizážistka. Nerej v tak. Takovýhle džanglů. Catrice. Takovýhle džanglů. Dívej se na sebe do zrcadla, prosím tě. Ježiši Kriste. Prosím tě, nerej v tom, dívej se, v tom děláš ty. Nedívej se. Až tě jdu vždycky do polovy do ryťu. Mama. Tady bych dostala do držky. Na čelo. Tam jsou snad oči. Třetí kuku. Moje nervy. Jenom to ťupni. Ježi, no, tak teď mluvím o nucle. Výborně. Už jsem vypadala docela dobře. A teď už nevypadám dobře teda. Zavři oči. Nerej tam. Zavři oči, monokle. Vypadá, že nevypadá. Slyší mi to? Jo. Jsi první klaun. Naše ptáček. Ptáček? Takže essence, takový fixky. A teďka tam nepůjde nic vidět. Au. Pravý. Já to bez tak nevydám to video. To bude katastrofa. Právě že to vydej, tam se všichni budou smát. No to nevím. Nešudlej tak rychle, tě nepichneš do oka. To blázníš, to půjde ještě hůř. Skvělý, že? Výborný objem, pak to ještě na závěr musíš ohodnotit. Musíš jim povědět, co jsi vytvořila. Já chci červenou, ale slib, že budeš vypadat. Přeprav se na hnus. Aspoň počkej, tam není ten. Víš, kdyby jsi měla nějaký srdce. Eli, ale tak snaž se trošku. Prosím. Krásná. Takhle to dopadlo. Takhle jste to chtěli. Chtěli jste, ať dopadnu jak blázen. Tak mi to, tak mi to tady paní vizážistka zhodnotí. A co to vlastně teda je za look? Matlála, patlála. Matlála, patlála. Přesně. To je tak, jak když v císaru, jak je císařův pekař, pekařův císař, jak tam dělají buchtu, nebo co to tam dělají, kynutou, jak tam všecko, vajíčka, všecko, to tam nahážou, tak přesně tak jsem dopadla já. Umělecké dílo, Elišky Pokorné. Ještě ta pusa. Photoshoot. Kam dala slupánovou reklamku? Já jsem zvykla, že bude živně nádherný. A je konec videa, dejte like, nebo na vás padne piano! Mějte se krásně, budeme rádi za lajky, odběry. A spadne na vás piano, pokud ten like nedáte, anebo odběr. Kupujte merch a hlavně ho kupte. Takže náramky, řetisky, náhrdelníky, tašky. Mějte se krásně! Čau, čau, ale ahoj. Úplně první jsou náušnice! Ahoj! Ahoj! Řeknu vám, tohle byly moje nervy.
A teď se musím jít odmalovat a něco normálního si nahodit na ksichtík a potom tady mám natočit dvě spolupráce, dvě reelska, takže doufám, že to půjde dolů a že budu vypadat nějak potom normálně.